Další pomoc pro seniory zavádí v Chebu od poloviny srpna. Informační leták s údaji o zdravotním stavu, nemocech, medikaci a kontaktních osobách by měl viset na viditelném místě v domácnosti, aby pomohl záchranným složkám. Ten projekt vznikl v Jihomoravském kraji. V podstatě jde o informační list, kdy si případně senior, v případě zájmu senior nebo jeho děti, vypíší základní informace o tom daném člověku a v případě kolapsu seniora nebo v případě nutnosti zavolat pomoc, tak potom záchranáři nebo jednotky integrovaného záchranného systému přijedou do daného bytu a v případě, že ten člověk nemůže z jakéhokoliv důvodu komunikovat, nemůže mluvit a nemůže udat údaje o sobě, tak právě na této obálce nebo na tomto dokumentu budou ty základní údaje, díky kterým v podstatě záchranáři zjistí, jak se jmenuje ten člověk, jakou má pojištěnu, případně jaké má nemoci, na co se léčí. Takže smyslem tohoto projektu, připojení se k tomuto projektu, je pomoci vlastně integrovanému záchrannému systému získat co nejdříve údaje o daném člověku. Zvažujeme, že bychom vložili tento list do radničních listů, no a potom na daném člověku, na daném senioru, je nebo na uvážení, kam si tento list umístí. Ideální by bylo, a doporučujeme to také, na lednici, případně na vchodové dveře zevnitř bytu. Obálku je možné si vyzvednout také na Městském úřadě v Chebu nebo v Městské knihovně, pečovatelské službě či farní charitě.